Lidi, o co, že neznáte tu stupu? Jo, sorry, ten pokus první se mi nepovedl, tak stá se, ne? Tak dám na to 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, a by the way, jestli jste si tipli správně, jo, máte to mít. Čau. Bye, tita. Jo, a by the way, je tady 9+, takže jo, a možná, možná víte proč. Tak je to stříhačka, ne? Tak to trochu dá smysl. Jo, by the way, jo, má to díru.